Přestože je Lord Voldemort hlavní zápornou postavou, nemůžeme pochybovat, že byl jedním z nejschopnějších kouzelníků všech dob. Ponořil se do černé magie, zkoušel na sobě i jiných mnoho zaklínadel, kterých se zbytek světa čar a kouzel štítil. Vytvořil vitály v takové míře, jako nikdo před ním. Byl schopný téměř vždy rozeznat, zda mu někdo lže. Ale ne pokaždé. Právě Severus Snape dokázal svého bývalého pána oklamat a dlouhé roky pomáhat jinému velkému kouzelníkovi tehdejší doby, Albusi Brumbálovi. Jak je ale možné, že Voldemort jeho úmysly neodhalil? O tom si povíme v dnešním videu. Ještě než se pustíme do hlavního tématu videa, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál a jejich jmenný seznam zase najdete na konci videa. Pokud se vám video bude líbit, budu moc rád za like a případně odběr, pokud chcete sledovat videa ze světa čar a kouzel i nadále. Severus Snape už od útlého věku inklinoval k černé magii. Byl velmi inteligentní a tento druh kouzel ho fascinoval. A tak se do něj postupně více a více ponořoval. V Bradavicích chodil do Zmiozolu, byl zamlklý, nějak zvlášť oblíbený, avšak jedna věc v jeho životě vybočovala. Vztah s Lily Evansovou, se kterou se seznámil ještě před nástupem do školy. Byli přátelé, pro Severuse to bylo však víc. Do Lily se zamiloval, ona jeho city však nikdy neopětovala. Bylo to jistě i proto, s kým se Severus stýkal. Jeho spolužáci ze Zmiozolu byli krutí, zlí a očerňovali kohokoliv, kdo neměl čistokrevný původ. Vždyť by se s mudlovskou šmejdkou vůbec neměl bavit, což mu vlastně i jeho kamarádka z Nebelvíru jednou vmetla do tváře. Severus se z lásky k ní nikdy nedostal, ovšem ona si vybrala Jamese Pottera, muže, kterého Snape nesnášel po celou dobu studia. Možná, že mu záviděl jeho schopnosti ve fanfarpálu, popularitu nebo něco jiného. Oba si už od prvního setkání prostě nepadli do oka a Severus se tak několikrát stal obětí šikany z jeho strany, což nenávist jen umocňovalo. Po studiu tak on a jeho láska šli každý naprosto jinou cestou. Lily s manželem se stali členy Fénixova řádu a bojovali proti Lordu Voldemortovi. Snape naopak zamířil do řad smrtijedů, kde získal poměrně rychle, po vypálení znamení zla na paži, vysoké postavení. Voldemort necítil ke svým přívržencům přátelství nebo něco podobného, ale Snape považoval za velmi schopného a oddaného. I proto bylo jeho úkolem získávat informace z druhé strany barikády. A to nejvíce od Albuse Brumbála. Právě proto se stalo, že to byl on, kdo vyslechl u prasečí hlavy část věštby, podle které se měl narodit chlapec, který bude mít moc, kterou pán zla nezná. Lord Voldemort se rozhodl, že se musí potenciálního nepřítele zbavit. A podle informací z věštby vyvolil jako oběť budoucí vraždy Harryho Pottera. V ten moment se ale Snape zhrozil. V ten moment mu nijak nezáleželo na chlapci, už vůbec ne na jeho otci. Jeho srdce mu ale nedovolilo, aby nechal Lily zemřít. Pokusil se svého pána přesvědčit, aby ji ušetřil. Jakou přesně na to dostal odpověď, je vám ale asi jasné. Pokud se mu postaví, neušetří nikoho. Navíc existují jiné ženy, čistokrevnější, možná i krásnější. Určitě Severus si objevíš někoho jiného. V ten moment sice Snape svému pánovi odkýval, že ano. Byl to ale zlomový moment v jeho životě a rozhodl se pro zradu. Požádal o schůzku Albuse Brumbála. Varoval ho, že jsou Potterovi v nebezpečí a od toho momentu přešel na jejich stranu. Bohužel jeho varování nakonec nevedlo k záchraně Liliana života. Jediný, kdo přežil, byl malý Harry. Toho se Snape rozhodl bránit kvůli památce jeho matky, možná i pro jeho oči, které po ní zdědil. Jak to, že pán zla ale neodhalil, že už před jeho pádem jeden z jeho nejvěrnějších služebníků přešel na stranu dobra? Řekl bych, že před událostmi v Godrikově dole se to dá ještě celkem jednoduše odůvodnit, proč ho jeho pán neodhalil. Kromě toho, že byl Snape skvělý vnitrobraně a dokázal se pohledu Voldemorta bránit, byl to právě on, kdo poskytl klíčové informace z věštby. A proč by mu je sdělil, kdyby nechtěl, aby se situace vyvinula tak, jak chtěl jeho pán? Snape navíc netušil, kde se Potterovi skrývají. Voldemort jistě věděl o zášti vůči Jamesovi, takže nebylo moc důvodu pochybovat. Konečné informace, které vedly k nalezení Potterových, navíc poskytl Červíček, který byť byl smrtijedem, patřil původně do party Jamese Pottera a tak se se Severusem pravděpodobně také vůbec nemuseli. Samozřejmě ale víme, že několik měsíců poté, co byla věštba vyřčena, Voldemort zmizel. Proč se ale nepokusil Snape oslovit později a proč ho neodhalil po svém návratu? Odpovědi na většinu otázek nám poskytne druhá kapitola knihy Princ dvojí krve, kde Snape hájí svou pozici smrtijeda u Bellatrix. Poté, co pán zla zmizel, nepokusil se ho hledat téměř žádný z jeho služebníků.
většina měla snahu se dostat z obvinění a neskončit v Azkabanu. Ti, co mu zůstali 100% věrní, pak skončili pod zámkem. Severo zůstal v Bradavicích, což víceméně odpovídalo původním plánům Lorda Voldemorta a měl špehovat Albuse Brumbála, který mu navíc velmi ochotně poskytl ochranu. To, že k tomu Brumbál měl velmi dobrý důvod, o kterým se s nikým dalším nepodělil, samozřejmě Voldemort také nemohl tušit. A tak samozřejmě také nevěděl, že už před jeho pádem byl Snape dvojitý agent. Voldemort se pak sice v Bradavicích objevil o více než 10 let později, v těle jiného učitele. Nepokusil se však svého služebníka oslovit. Netušil, jestli by se na jeho stranu přiklonil. Hledat se ho nepokusil a zůstal na teplém místečku v Bradavicích. Navíc dost aktivně bránil Quirrellovi v pokusech o získání kamene, což naznačovalo pánovi zla, že skutečně patří na Brumbálovu stranu. Neobjevil se ani okamžitě po návratu Voldemorta na hřbitově, když přivolal své služebníky. Tak proč mu byl Voldemort ochotný věřit? Na to přesně se ptala i Bellatrix. Snapeova verze byla však pro pána zla dostatečná. Když Voldemort povolal smrtijedy, neobjevil se hned, ale dorazil o několik hodin později. Činil na oko pokání před bálem zla, řekl mu, že také nevěřil, že přežil, měl pohodlné zaměstnání a když se Quirrell pokoušel ukrást kámen mudrců, viděl v tom jen chamtivost neschopného kouzelníka, kterému chtěl zabránit v loupeži. Také tvrdil, že hluboce lituje, že se mu pán zla tehdy neukázal, protože jinak by okamžitě začal plnit jeho příkazy. Své opoždění také vysvětlil. Tak to dal Brumbálovi možnost, aby ho za pánem zla poslal, ale vrátí se k němu jako špech, což Voldemorta potěšilo. Navíc svou verzi příběhu podpořil zmínkou o Karkarovovi. Oba měli mnoho času uprchnout, když se znamení zla začalo vybarvovat. On ale zůstal a později za svým pánem opravdu přišel. Apeloval na Brumbálovu vlastnost věřit lidem, avšak moudře poukázal na to, jak byl Brumbál ostražitý. Nikdy nepouštěl Severus k černé magii a on pochopitelně nemohl ublížit Harrymu Potterovi přímo pod jeho dohledem. Navíc pán zla vlastně ocenil, že chlapec žil, když si bral jeho krev, aby znovu získal sílu. Všechny pochyby pak Snape vymazal o několik měsíců poté, co ho zpovídala Bellatrix. Vždyť to byl on, kdo nakonec Brumbála zabil, když to mladý Malfoy nedokázal. To, že šlo o společný plán Severuse a Brumbála, pán zla tušit samozřejmě nemohl. O tom, že je mu Snape naprosto oddaný, ho to ale ještě více přesvědčilo. Snape byl prostě velmi chytrý na to, aby dokázal volit slova správně, využil nitrobranu a vždy s Brumbálem jednali tak, aby dovedli k Voldemorta k spokojenosti. Jako příklad můžeme uvést i převoz Harryho do Doupěte před jeho 17. narozeninami. Plán s mnoholičným lektvarem a změnou na 7 potrů vlastně přinesl do Fénixova řádu Mundungus. Nicméně mu ho vnuknul právě Snape, když ho očaroval. Aby ale pán zla neměl pochybnosti, musel mu dát pravé datum přesunu, které na ministerstvu, které ještě nebylo Voldemortem ovládané, znělo jinak. Podobnými činy celou dobu dokázal Severus přesvědčovat svého údajného pána o tom, že je mu věrný. Voldemort totiž právě zde nejvíce projevil svou neschopnost rozumět lásce a mezilidským vztahům. Vždy v nich hledal jen možnost, jak využít něčí zranitelnost. Nikdy ho ale nenapadlo, že tím, co udělal před mnoha lety, si vytvořil dalšího nepřítele, který léta pomáhal jedinému kouzelníkovi, kterého se kdy bál, Albusi Brumbálovi. Ve výsledku to tak byl jeho oddaný služebník, kdo dopomohl k jeho pádu víc, než někteří, kdo proti němu zaujatě brojili už v době, kdy Snape stál na jeho straně. Já doufám, že se vám dnešní díl Potterovy hodinky líbil a pokud ano, tak doufám, že jste si vzpomněli na to, co jsem říkal na začátku a dali jste videu like a případně i odběr. Do komentářů mi jistě můžete napsat, jaká další videa byste na kanále chtěli vidět a také, pokud se nudíte, můžete mrknout na některá ze starších. Já budu jedině rád, když se u nějakého budoucího zase společně setkáme.